Cesta od korporátu ke čtyřem kavárnám a cukrářské akademii. S Ivetou Fabešovou se budeme bavit o tom, jak nutné je se adaptovat, jak se buduje dobrý tým, jak se spolupracovalo s Leošem, nebo jak skloubit manželství a podnikání. Další díl Grow with Google Talks je tady. Dobrý den, vážení diváci, vítejte u dalšího dílu našeho rozhovorového formátu, který vzniká ve spolupráci s Grow with Google. A dneska je velkým potěšením vám oznámit, pozvání přijala Iveta Fabešová, majitelka, zakladatelka IFCafe, provozovatelka čtyř pomoček, pokud se nemýlím, a cukrářské akademie. Dobrý den. Dobrý den. Já bych začal asi úplně na začátku, protože mně přijde skoro trendem dneška koukat na práci v korporátu trochu skrz prsty. Uh-huh. Vy jste v něm začala, tak jsou nějaké zkušenosti, které si člověk odnese a může z nich čerpat potom i v další kariéře? Já myslím, že určitě. Řád a disciplína. To myslím, že jako, aspoň pro mě to tak bylo, ta zkušenost. Já jsem měla štěstí na skvělý jakoby management, který mi přesně ten řád a tu disciplínu, kterou ve chvíli, kdy se rozhodnete jít vlastní cestou, tak to je podle mě jedna z klíčových dovedností, kterou potřebujete. Mm-hmm. Takže vlastně takové, je tam určitě spousta negativních faktorů, nebo když člověk se přesune do jiného prostředí, tak asi třeba ocení trošku tu jinou dynamiku, ale dají se z toho odnést nějaké praktické zkušenosti. Tohle, jako, tohle mě přijde vlastně jakoby to hlavně. Co si z toho vezmete, jakoby samozřejmě ty negativní věci tam jako můžou být. Řekněme přesně, že nemáte třeba tu volnost, ale zase myslím, že to je strašně o typu lidí, že znám spoustu lidí, kteří vlastně třeba v korporátech jsou šťastní právě proto, že nemají v sobě ten vlastní jako bič, který jim říká, tak teď ty věci musíš udělat, teď je musíš odevzdat, teď musí být hotový. Že to je podle mě taky nějaký jako vnitřní nastavení konkrétního člověka. Takže já vždycky jsem taková jako skeptická nebo opatrná k tomu jako říkat, že něco je jako záporný a něco je kladný, protože vždycky říkám, každému vyhovuje něco jiného a každý si v něčem jiném může najít jako to dobrý nebo i to negativní. Takže je to spíš o lidech. Mně to prostě nevyhovovalo úplně, protože jsem prostě chtěla mít tu volnost a protože sama v sobě ten jako osobní bič mám velký, takže jsem prostě věděla, že se potřebuji přesunout někam jinam a dělat práci, kterou mám ráda. Vám tu vaši cestu pomohla vlastně najít, paradoxně mě to samotného překvapilo, televizní soutěž, protože jsem ji neznal. Na Nože se jmenovala tehdy. Je to 9 let, pokud se nemýlím. No. A mně to přijde trochu jako superstar efekt, jo? Že stejně jako mnoho těch zpěváků, vy jste ji sice nevyhrála, ale pomohlo vám rozjet tu kariéru, nebo možná jste se v ní našla. Tak jaký možná ten recept na to, když má člověk v nízkém jako platformu, najednou má tu pozornost a ta soutěž skončí a najednou to zmizí. Tak jak s tímhle tím pracovat? Pro mě vlastně, já si myslím, že já jsem neměla úplně jako tady tenhle efekt, že u mě to spíš bylo, já jsem do té soutěže šla, abych vlastně zjistila, jestli to moje vnitřní já, který mi říká, gastronomie je to, co máš ráda a čím by ses chtěla živit a co by si chtěla dělat. Jestli to tak fakt je, protože já to častokrát říkám na svých kurzech dávám, který mi třeba říkají, no já mám sen mít vlastní cukrárnu. A já říkám, tak se nechejte alespoň na 14 dní někde zaměstnat v té cukrárně, protože je něco jiného upéct jednu bábovku doma a na jednu těch bábovek udělat 100, protože si je někdo objednal. Takže pro mě to bylo vlastně takové jako měsíc v praxe, kde jsem si prostě mohla vyzkoušet, jestli opravdu strávit 10 hodin denně v kuchyni pod jako velkým tlakem, pod tím, že najednou prostě každý den začínáte na novo, že vlastně v té gastronomii jako takový nic nemáte daný prostě na dlouho. Tam opravdu každý den přicházíte a ty hrnce jsou studený a vy začínáte znova a znova. A je tam prostě furt spousta faktorů, který ovlivní to, jestli ten výsledek jako ve finále bude dobrý nebo ne. Takže pro mě to byla jako takováhle vlastně zkouška a já jsem měla prostě svůj sen potkat se s panem Polorejchem, protože v té době před 9 lety a je pořád teda, byl pro mě jakoby velikou inspirací. Takže najednou jsem prostě byla v jeho kuchyni, my jsme jeden z těch dílů se natáčel v Imperiálu, což pro mě, já si to pamatuju do dneška, když jsme šli do té kuchyně, tak jsme stáli prostě v takové chodbičce a já měla adrenalin vyšponovaný úplně na maximum a připadala jsem si opravdu jako boxer před zápasem. Já tam prostě poskakovala a ten adrenalin byl prostě úplně jako neskutečný, že jdu jako do té kuchyně, do toho Imperiálu a najednou tam budu vařit. To pro mě bylo prostě splněný sen, protože jsem prostě byla 26letá holka, která do té doby prostě vařila jídla pro své kamarády v kuchyni na Vinohradech. A najednou
jsem stála prostě a na, jako by ty ruce mi hlídal pro mě v té době prostě největší jako hvězda a šéf. Takže je to vlastně tak, že jste byla ve správný čas na správném místě. Tak se to dá říct, jo? Asi. Že vám to, no protože když se koukneme na to, kam jste to dotáhla do dneška, tak jak jsem říkal, 4 pobočky akademie, to zároveň sebou nese jednu důležitou věc a to je budování týmu. Mě by zajímalo, podle čeho vybíráte lidi, nebo na začátku, jestli jste neměla problém sdílet tu zodpovědnost. Nemyslím si, že jsem měla úplně problém jakoby sdílet zodpovědnost. To asi není úplně moje vlastnost. Spíš jsem měla jakoby problém naučit se vlastně ty lidi jako řídit, protože já jsem velmi, jako řekla bych, nebo teď už jsem trošku horší, ale dlouho jsem byla velmi, můj muž vždycky říkal, že jsem taky socialista, že prostě neměla jsem právě to, že mám ten řád jakoby v sobě a dlouho jsem se učila ten řád jakoby předávat i druhým lidem v tom smyslu, že od nich ty věci jako vyžadujete, že já často jsem vlastně, než abych někomu řekla, jak ty věci má dělat, tak jsem šla a udělala jsem je sama. Jasně. Jo, což prostě není úplně dobrý. A to si myslím, že za těch 7 let, vlastně co tu práci dělám, jsem se naučila, že prostě najednou přesně pochopíte, že můžete dělat všechno sám, že je potřeba tu zodpovědnost předat, že je potřeba ty lidi dobře školit, trávit s nima ten čas, že vlastně přesně stmelovat ten tým a vytvářet jako pocit toho, že jsme jedna rodina. Jo, že to vlastně vždycky byl náš cíl, že jsme chtěli, že aby v té kavárně prostě vzniklo dobrý prostředí. Což samozřejmě je to občas těžký, protože pořád je to práce s lidma, takže není člověk ten, aby se zalíbil lidem všem, to tak prostě je. My ty pravidla ve firmě máme, řekla bych, velmi přísný, máme je jako velmi striktně nastavený, ale ať jsem někdy, přesně moje socialistický já s tím úplně nesouhlasilo, tak jsem časem pochopila, že jinak to nejde. Jasně. Že ve chvíli, kdy nemáte jednu pobočku, kde jste prostě každý den od pondělí do pátku, prostě 12 hodin denně a ty věci hlídáte, ale najednou máte 4 a chcete držet tu kvalitu, tak bez toho systému, bez toho řádu, bez těch pravidel, který občas se můžou zdát otravný, to prostě nejde. Chápu, že asi zpočátku člověk musí být na té pobočce víc, potom už to třeba jede vlastním tempem. Mě by zajímalo, jak třeba momentálně, chápu, že to možná nejde říct úplně jako univerzálně, ale jak vypadá takový jako běžnej den, jestli navštěvujete ty pobočky, nebo záleží? Navštěvuju. My máme 2 výrobny. Protože já tím, že zodpovídám hlavně za výrobu, nezodpovídám za ten, řekněme, provoz, jako, nevím, ať už ekonomický, nebo co se týká jakoby baru jako takového. Můj sektor je opravdu výroba, a tím, takže ty výroby jsou 2. Jedna je vlastně na Tylově náměstě, jedna je na Umance. Takže se pohybuju hlavně mezi těma 2 provozovnama, kde většinou řeším přesně kvalitu těch produktů, případně pokud se něco nedaří, tak řeším ty problémy, pokud se nedaří. A zároveň máme takový jako sofistikovaný systém, že jsme vytvořili skupinu na WhatsAppu, kde se fotí každý den vitrína všech těch provozoven. Takže předtím, než se otevře, tak vlastně se zkontrolují ty produkty. Já vždycky náhodně vytipuju nějaký dorty, které se jako udělají. Zblízka se vyfotí, pošlou se, že opravdu jako vypadají tak, jak mají. A pak se ta provozovna otevře. Zároveň máme spoustu manuálů na to, jak ty produkty mají vypadat. Školíme personál, ať už ve výrobě, tak zároveň na baru. Že zase, když by náhodou z té cukrárny odešel produkt na ten bar, který není v té 100% kvalitě, tak zase ten bar je vyškolený tak, že by ho neměl dát do té vitríny. U nás platí takové pravidlo, my vždycky říkáme, že protože ty produkty nejsou levný, tak vždycky říkáme, musíte sami sobě položit otázku, jestli byste za ten produkt, který dáváte do vitríny nebo opouští tu výrobu, byli ochotni sami dát ty peníze a koupili byste je domů pro svou rodinu. Pokud vaše vnitřní odpověď je ne, tak nechtějte po našich zákaznicích, aby si to kupovali a nepouštějte to prostě jakoby ven. Takže tohle koupila jako byste tento pistáciový dortík domů. Bohužel mám alergii na pistáci, takže tak to v žádném případě. No jasně. Ale přesně rozumím, co chcete říct, jasně. Jakože prostě musíte, vlastně v těch lidech se snažíme prostě budovat to, že nejde o to, jako tu věc vyrobit rychle prostě a teď ji tam dát, ale ne, prostě já vždycky říkám, mě nevadí, když se ty věci nepodaří a řeknete, tyjo, sorry, nepodařilo se to, prostě museli jsme to vyhodit, protože jsem to spálila, to se může stát, pořád je to prostě řemeslo a je to prostě lidská práce. Ale vždycky říkám, vždycky by mi bylo líto a vlastně bych byla nazlobená, kdybyste pustili produkt, o kterém víte, že není dobrý a stejně byste chtěli po těch zákaznicích, aby si ho koupili. Tak to je takový jako hlavní pravidlo, řekla bych. Tak teď jsme nahlídli do toho, jak třeba vypadají některé postupy, které se zajížděly dlouhý léta, předpokládám. A najednou si představme, že se vracíme zpátky někdy do března, kdy ze dne na den v podstatě se dá říct, jsou všechny 4 kavárny, restaurace zavřené.
Co se v tu chvíli dělo? No já myslím, že chvíli to bylo takový tím, že se to vlastně zavřelo v podstatě přes noc. Hmm. Já jsem ten víkend byla u mých rodičů na Moravě, před naše děti slavily narozeniny. Takže to bylo takový, že se jako vzbudíte a najednou máte pocit, že to není pravda, že to je jako vlastně úplně, no že to je vtip, že? Protože všichni přišli do práce a najednou jsme teda všem volali, že prostě do té práce jako nechoďte. Teď tam máte hromadu surovin, který jakože co s nima, takže my jsme vlastně v tu chvíli celý ten tým, který tam byl, tak jsme se začali snažili zachránit vlastně co nejvíc ingrediencí, co šlo. Hmm. Takže jsme to různě rozeslali mezi zaměstnance, co jsme věděli, že prostě nevydrží. Samozřejmě se snažíte všechno, musíte to nějak povypínat, teď ve všem máte prostě, já nevím, aby ty věci nesplesnivěly, aby prostě, takže se nějak snažit jakoby to zakonzervovat prostě jako z toho hygienického pohledu. No a pak jste chvíli v takovém jako zvláštním vzduchoprázdnu, nebo aspoň já mám ten pocit, že jsme byli, že vlastně nevíte, jak dlouho to bude trvat, takže jestli máte, takže jaký kroky vlastně najednou máte jako podnikat, jestli máte najednou propustit půlku týmu, protože to bude trvat půl roku, anebo ji máte držet, protože to bude otázka 14 dnů. Takže my jsme na 14 dní, nebo 14 dní jsme vlastně nedělali vůbec nic. Jasně. Měli jsme opravdu teda úplně zavřeno, nefungovali jsme ani na okýnko, protože myslím, že v té době byla ve všech taková jako vnitřní panika i jako strach, že vlastně nikdo moc vlastně nevěděl, co se děje, co se bude dít. Hmm. Je to opravdu tak strašně vážný, máme se vlastně najednou všichni bát. Ty zprávy vlastně, které se šířily, nebo které jste si mohl jako dočíst, tak aspoň na mě působily vlastně velmi negativně. Moc z toho jako vlastně naděje nebo nějaká cesta prostě ven jako nebyla. Mám myslím, ten pocit. Že jste nebyla sama, na všechny to působilo tímhle dojmem. Úplně, že jo, přesně tímhle dojmem. No. A zajímalo by mě v tu chvíli, když máte, předpokládám, trochu cítíte tu zodpovědnost za ty zaměstnance, jak v tu chvíli komunikovat s nimi, jak právě když přichází ze všech stran tyhle ty zprávy, a ačkoliv třeba sama nejste v klidu, tak jak ten tým trochu... My jsme tomu týmu psali zprávy, protože samozřejmě najednou vás začnou všichni jako bombardovat, jakože co teda mají dělat a podobně. Tak my jsme se snažili prostě uklidňovat, že prostě hledáme řešení, ať vydrží, že počkáme teďka 14 dní, že 14 dní, co jsou doma, mají normálně placených, ať se nikdo prostě nebojí, že tohle všechno nějak vyřešíme. A že to bereme teď jako tak, že si dáme všichni takovou prostě nařízenou dovolenou. Hmm. A ať všichni prostě odpočívají, načerpají prostě sílu. A říkám, no v té chvíli myslím, že jsme všichni měli pocit jako velkého strachu. Já si pamatuju, že jsem jako útočila na svý rodiče, když chtěli jít do obchodu a byla jsem taková jako seďme všichni doma, nikdo nic nedělejme a vlastně jako čekejme. No a po těch 14 dnech jsme samozřejmě pochopili, že to asi nebude úplně na krátkou dobu, takže jsme se rozhodli pro e-shop. Otevřeli jsme, spustili jsme vlastně náš e-shop, který fungoval už kdysi dávno, už jsme ho měli jakoby hotový, byl aktivní, my jsme ho potom stopli, protože jsme to nezvládali už kapacitně, takže jsme ho vlastně byli schopni velmi rychle obnovit, takže jsme obnovili e-shop a pronajali jsme si elektroautíčka, který jsme tak jako celý trošku vnitřně jako přestavili a udělali jsme tam termoboxy. A vlastně ze servírek a z manažerů jsme udělali řidiče. Jo. A udělali jsme si takovej jako krizový štáb vlastně na jedné pobočce, kde jsme vytvořili dva týmy, aby v případě, kdyby se cokoliv stalo, aby jsme byli schopni jakoby jeden tým vyčlenit a fungovali jsme dál, takže jsme ty lidi nemíchali, ale měli jsme dva prostě daný jakoby týmy, který se prostě střídali. Měli jsme nařízený dost striktní jakoby hygienický pravidla, jakým způsobem fungují uvnitř, jakým způsobem funguje výroba, jakým způsobem funguje v uvozovkách ten krizový štáb, který řeší ty objednávky a řeší vlastně jakoby trasy těch řidičů a podobně. No a začali jsme vlastně fungovat takhle a začali jsme ty dorty rozvážet. Což najednou fungovalo úplně skvěle, musím říct. Tímhle děkuju moc všem, kteří se dorty koupili. Já jsem pár krabic taky rozvesla a bylo to vlastně moc milý najednou se jako potkat s těma lidma. Vždycky říkají, vy mi vezete ty dorty osobně, to je hezky. A kam, no, já bydlím tady kousek, tak jsem to vzala jako při jednu. Což bylo opravdu moc hezký a myslím, že nás to celkem zachránilo, že to jakoby fungovalo dobře. My jsme teda potom otevřeli i okýnko výdejní, ale každá objednávka, která přišla, tak my jsme zákazníkům vždycky volali a říkali jsme, že máme tyhle elektroautíčka, že rozvážíme a že trošku preferujeme ten dovoz, než to osobní jakoby vyzvednutí.
Protože jsme přesně nechtěli, aby se jako tvořily ty fronty, jasně, nebo aby jsme říkali, prosím vás, stoupněte se ještě o kousek dál, prosím vás, vy už to máte objednaný, tak běžte doprava. Hmm. Tak to jsme úplně jakoby nechtěli, tak jsme jako, samozřejmě jsme nikoho nenutili, ale říkali jsme, že pokud chtějí, nemáme s tím vůbec problém a ty věci prostě dovezem. Jenom se zeptám, v jakým to bylo zhruba časovým horizontu, tohleto od těch zavřených poboček do funkčních elektroautíček? Já si myslím, že právě to bylo těch 14 dní, jako vlastně se nedělo nic a to po 14 dnech jsme vlastně jakoby spustili tohle a začali jsme to jakoby v průběhu toho, jsme to jako víc a víc vlastně pilovali a byli jsme už jako takový sofistikovanější v tom rozvozu a byli jsme jako velmi rychlí. Takže řekla. Berete to jako takovou výzvu adaptace? Jo, myslím si, že ano. Jo, určitě. A ještě mě zajímá, kdo teda v krizovém štábu nosil červený svetr, jestli jste si to zvolili. Červený svetr neměl nikdo. Nikdo, dobře. My jsme takový mikinový tým. Takže... Očividně funguje krizový štáb i bez červených svetrů, to je dobrá zpráva. Mám pár takových rychlých otázek připravených. Zajímalo by mě, kdo je typickým hostem, jestli to nějak sledujete. Řekla bych, že jsou to převážně dámy. Dobře. Raději zkusit něco nového a zklamat se, nebo se držet svého? Já myslím, že je potřeba zkoušet nové věci. Experimentovat. Jít za hranice, nebo se držet na našem písečku? Jít za hranice. Kolik máte zaměstnanců teďka? 100 zhruba, přes 100, kolem stovky. Nejúspěšnější kavárna? Teďka Verichova vila. Nejpopulárnější zákusek? Pistáciový dort. Mohu souhlasit. A naopak nejméně úspěšný zákusek, jestli máte nějaký? Jo, to mám. Já jsem milovník desertů s čaji a měla jsem jeden desert, kde byla taková náplň z Earl Grey. A byly to jako taková, byl to brownie a pak tam byla taková pěna z Earl Grey a takový macerovaný hrušky. A jedla jsem to já a jeden pán, takže ten velmi rychle skončil. OK, tak pánové můžete upít potom zvlášť. Jo. Zajímalo by mě teďka možná trochu osobněji, ale asi snad ne za nějakou hranici, protože vy jste začala podnikat s manželem, což asi řeší spousta lidí v momentě, kdy podniká se svým partnerem nebo partnerkou. Kde namalovat ty hranice mezi podnikáním a osobním životem, aby se ten vztah nestal trochu obětí toho té firmy? No, náš vztah se trošku tou obětí jako stal, takže asi nejsem úplně ten dobrý jako příklad, který by mohl říkat, jak to zvládat, protože my jsme to úplně nezvládli. Ale myslím si, jako bez té zkušenosti, i přesto, že ten výsledek je negativní, tak z té zkušenosti můžu říct, že myslím, že je potřeba naučit se si říct jako, a dodržovat to striktně, že ve chvíli, kdy otevřete ty dveře toho domu, tak končí ten svět té práce. A to si myslím, že je opravdu dobrý si napsat někde, prostě hnedka nad vstup prostě do bytu, že takhle to je a takhle to musíme dodržovat. Protože v tu chvíli prostě chtě nechtě vás ta práce převálcuje a najednou opravdu celý den a celou dovolenou a všechen volný čas neděláte nic jiného, než řešíte práci. Zvlášť pokud samozřejmě práce je vaším koníčkem a žijete tím, tak prostě v tu chvíli najednou prostě děláte něco, co máte rád, ale vlastně si přitom neuvědomujete, že to je na úkor toho vztahu. Prostě protože Vás to naplňuje, přesně tak, no, ale je potřeba jako vlastně říci, ano, já to chápu, ale taky občas je potřeba být jako manžel a manželka, táta a máma a ty jako věci oddělit, takže ono je to těžký. A já jsem to možná někde říkala v nějakém rozhovoru. A ještě možná jakoby muži to mají trošku jinak, ale tím, že my ženy jsme takový jako emocionálněji jako víc nastavený, tak pro mě prostě bylo velmi složitý oddělovat jakoby ty emoce z práce od těch emocí jakoby doma. Jasně. A najednou se jako poháráte s člověkem v práci, který najednou otevře ty dveře a řekne, ahoj, já jsem doma. Ale vy jako celý to odpoledne v sobě jako máte to, že jako, jako jak se ti nelíbil můj dort, nebo proč ti nevyhovuje tohle. A teď najednou jako máte to jako přepnout a říct, ahoj, tak jsi doma. A jak bylo v práci? Což je prostě strašně, je to jako složitý, no. Je to, myslím si, že to je taková jako lekce životní. Asi se na to nejde úplně ve výsledku nejde, připravit, no, no, nejde se na to připravit, přesně tak. A teď jako najednou zjistíte, že máte třeba na ten biznis jako jiný pohled. Jo? Ono, vemte si, že je spousta firem, kde spolu podnikají přátelé nebo lidi, kteří se nějak potkali v tom životě a řekli, hele, to bude super, uděláme si spolu biznis. A vlastně mají s tím jako velký problém, aby častokrát se shodli na tom, kam ta firma má jakoby směřovat.
jak ty věci budou dělat. Hmm. A teď si jako vemte, že jste jako manžele, že najednou prostě ty věci neumíte oddělit, že najednou do toho přijdou ty děti, že řešíte ty věci prostě s těma dětma, že takže je to jako velmi, to opravdu je to jako složitý. Hmm. Na druhé straně zase, ať to nezní jenom úplně negativně, já vždycky říkám, že kdybychom my dva se nepotkali a ty energie se takhle nespojily, a možná tam nebylo i jakoby ta osobní rovina, tak by asi kavárny nevypadaly tak, jak vypadají. Mm-hmm. To znamená, jako všechno má prostě svoje pro a proti. A já vždycky říkám, že za všechno musíte zaplatit svůj daň. To tak prostě je. Ty věci jako v životě nejsou zadarmo. Mm. A vždycky, pokud jako chcete něčeho dosáhnout, tak musíte být připraven na to, že musíte i něco obětovat. Mm. Já jsem taky zaregistroval, což je podle mě skvělá věc, že vy se těch experimentů fakt nebojíte a zkoušeli jste i influencer marketing. A viděl jsem, že Leoš vběhnul do vaší pobočky a vyžadoval citronek. Jaký byl výsledek? Jaká byla spolupráce s influencerem, influencery obecně? Výsledek byl opravdu skvělý, musím říct, že to zafungovalo naprosto fenomenálně, protože přesně Leoš Mareš byl první, kdo odstartoval vlastně citrony a kdo odstartoval Lemon Wall. Nevím, jestli se znamenal, my máme na Jumance Lemon Wall. A v té době, což je nějaký, myslím, že necelý 3 roky zpátky, tak na té zdi nebyla ani jedna nálepka. To bylo opravdu úplně prázdný jakoby skla. A nám tenkrát bylo líto, že se těch citronů prodává strašně málo, že vlastně v té době my jsme jich třeba vyráběli 8-10 denně. A můj vlastně muž přišel s tím, že říká, dobře, využijem prostě k tomu Leoše, protože pokud je někdo, kdo může světu říct, že existuje citron, tak pak je to prostě Leoš. Takže jsme se s ním tady jakoby domluvili, on přišel a pamatuju si úplně, jak jsme takhle seděli a my jsme říkali, no my máme takový nápad, že každý, kdo si dá ten citron, tak dostane nálepku, kam může napsat úplně libovolně, co chce a tady to nalepí na tu zeď. A on nám říká, no a myslíte si, že to je jako dobrý nápad? A my jsme říkali, no my si myslíme, že to je dobrý nápad. A on říká, tyjo, já úplně nevím. Mm-hmm. A vlastně se jakoby do celého konceptu i v kafe, protože dneska už to není vůbec jakoby na bázi, řekněme, jakoby spolupráce biznisový, ale je to opravdu vzniklo jakoby přátelství. On říká, no já úplně nevím, ale tak jo. A dal tam tu první nálepku a spustila se ta vlna, že dneska je tam těch nálepek přes 20 tisíc a my jsme z těch 8 citronů denně jich začali vyrábět prostě 70, což byla jako hranice naší kapacity jakoby výrobní a museli jsme to prostě stopnout. A najednou opravdu celá republika věděla, že prostě Fabešová i v kafe prostě přišli s citronem. Takže to zafungovalo opravdu jakoby fenomenálně. Ještě než se dostaneme k 5 typům a take quiz na závěr, tak by mě zajímala jedna poslední otázka a to je z toho, co jste tady řekla, v tomhletom rozhovoru soudím, že by člověk neměl vůbec brát ohled na to, že má třeba kamennou prodejnu, kavárnu, obchod a neměl by se toho online prostředí bát. Co pro vás byla za celou tu dobu taková jako největší lekce, kdy jste si řekla, aha, tak tohle je ten směr, kterým to chci brát? A nebo to bylo naopak, že to vyloženě vyplynulo z toho online a přesunulo se to do toho offline prostředí? My jsme byli vždycky offlineoví. Měli jsme ten e-shop fakt opravdu jenom takové, jako, že jsme rozvezli pár dortíčků. A až vlastně tady ta situace prostě se zavřením těch provozoven nám najednou ukázala to, že ten svět se asi opravdu jako přehoupne víc do toho online a donutilo nás to. A i teďka vlastně pracujeme právě na systému jako onlineového e-shopu, aby to fungovalo líp, aby jsme byli schopni ty zákusky dovést prostě v té kvalitě, kterou garantujeme, prostě když si to dáte u nás na provozovně. Takže spíš až tahle situace nás prostě donutila k tomu, že jsme se otevřeli jako víc tomu onlineovému světu. Měl bych ještě spoustu otázek, ale bohužel jsme čas vyčerpali, takže já se na závěr zeptám. Ano, bohužel. Já se na závěr, ale krásně děkuju za rozhovor. Na závěr zeptám na 5 rad, jak udržet podnik nad vodou v takovéhle situaci. Já jsem nad tím přemýšlela a mě u toho, vlastně, když jsem si přemýšlela na to odpovědi, tak mě napadlo vlastně furt jedna a ta samá jakoby věc a to je nepropadat panice. Mm-hmm. Já si myslím, jako, že udržet si co nejvíc vnitřní optimismus,
že já chápu, že to je jako strašně těžký, ale já třeba jsem člověk, který jako velmi si vybírá jako informace, které si jako k sobě pouští, že vůbec nečtu takový ty velký weby, které jsou prostě, na který klikáme všichni každý den, to třeba dlouhou dobu vůbec nedělám. A opravdu vždycky si říkám, že informace, které potřebuju, se ke mně vždycky dostanou. Takže já si myslím, že tím bych začala jako nepropadat určitě panice, věřit si, dělat prostě co nejkvalitnější věci a stát si za nima a nebát se si říct za ně ty peníze a tu cenu, protože v tu chvíli je ta ekonomika správně nastavená a můžete nějakou chvíli prostě fungovat. Když se cokoliv stane, tak to jsou za mě prostě takovýhle jakoby rady. Opravdu, já myslím, že jako optimismus. Udržet si prostě optimismus, hledat cesty tam, kde to vypadá, že žádná cesta není. Děkuji moc za rozhovor, Iveta Fabešová i v kafe. Pokud vy byste chtěli načerpat nějakou inspiraci nebo byste se chtěli posunout do onlineového prostředí, skvělé tipy najdete na growwithgoogle.cz, ať už jsou to lekce a online kurzy. Takže děkujeme za pozornost, ještě jednou děkuji za přijetí pozvání. Já jsem se sem pozval trochu sám, musím říct. A mějte se hezky, zase u příštího rozhovoru se budu těšit, na shledanou.